Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafíčko. Dnešní díl je takový speciální. Máme speciálního hosta. Náš host Nela Moravcová je dívka, o které v posledních dnech slyšelo celé Česko. Dívka, která prožila příběh velmi dramatický, z prvky hororu, ale já doufám, že ten další životní příběh, který Nela bude prožívat, už bude mít šťastný konec a můžeme jí pomoct my všichni. A můžeme jí pomoct, byť třeba drobným penízem, tak ale věřte mi, že za ten šťastný život by to stálo a ta holka si to zaslouží. Milá Nelo Moravcová, vítejte. Děkuji. Díky, že jste přišla. Děkuji moc za pozvání. No já děkuji, že vydáte svědectví o svém příběhu, protože ten příběh je velmi silný. A ten příběh prostě bude mít šťastný konec. Na tom jsme se shodli. Jo, my jsme se mimo kamery shodli, že prostě musí. Musí. Každopádně, Neli, než se dostaneme k tomu, proč tady tak nějak jako sedíme a vyprávíme ten příběh, já bych se ráda vlastně odpíchla úplně vlastně třeba od dětství, jaká byla Nela v dětství, jaký měla sny a tak? Nela v dětství si toho moc nepamatuje. Ne? Já si pamatuju jenom takový jako úseky. Protože jsem se narodila nedonošená a měla jsem úplně křivý nohy, takže jsem musela mít sádry a měla jsem takovou kamarádku dlouholetou, která se jmenovala Dádinka a ona už chodila a já jsem se chytla za tričko a plazila jsem se za ní. Takže jsem si, že jsem jako bojovala už od začátku. Jo, od začátku. Že jsem od sobě jako měla nějakou tu sílu, že jsem jako chtěla prostě udělat ty věci. A to dětství bylo asi v pohodě. Až jako do rozvodu rodičů, si myslím, že tak, tam nastal ten jako zlom nějaký. Takže už máme první vybojovanou chůzi. Pak přišel asi nějaký zájem o umění, protože a já se přiznám, že jsem si vás hodně vyhledávala na internetu. Aha. Ale vy jste fakt dobrá fotografka. Vy máte hrozně hezký vidění. Teda mimochodem, kdybyste někdy chtěla fotit třeba po starší blondýny, tak já se hlásím. Já, klidně. Jo, tak to se dohodneme. No ale tak ten zájem o umění přišel kdy? Já si myslím, že odmala jsem měla jo. Takovou tendenci jako kreslit a tak. A pamatuju si, že když jsme měli telefon, jako pevnou linku, tak máma vždycky, když telefon, tak jsem kresla nějaký sluníčka a tak. A mě to kreslení jako strašně bavilo. Chodila jsem do umělecké školy, jako když jsem byla malá a do dneška to visí u nás v obýváku a máma říká, no to dělala Nela, když bylo 12 a prostě nevím, jako je to, nevím, asi jsem to v sobě měla jako od vždycky, že A vy jste byla úspěšná? Protože vy jste se dostala na velmi prestižní umělecké školy, ať už to byla střední škola nebo vysoká, takže tam bylo našlápnuto. Já jsem studovala ještě v Itálii, v Neapoli. Jsem byla na Erasmu. Mm-hmm. To bylo zajímavé. No. Takže naprosto je to jasná cesta, ale do toho zase další boj, protože přišla anorexie. Mm-hmm. Vy jste neskutečně nádherná žena. Fakt, já se na vás nemůžu vynadívat. Já furt jako zírám, tak se omlouvám, občas zírám moc. Jak to, že někdo takhle nádherný začne mít anorexii, začne o sobě pochybovat? Protože je to o tom, že člověk o sobě nějak pochybuje, ne? Tyhle nemoci. Já jsem začala nedávno k psychoterapii, když jsem to vždycky vyhýbala, protože jsem jako nechtěla to řešit a přála jsem si mít pořád tu kontrolu jako nad tím jídlem, protože to byla v podstatě jako jediná věc, kterou jsem mohla kontrolovat. A v kolika letech to začalo? Ve 14. Jo. A právě jako si myslíme, že ten zlom nastal tím traumatem, jako když odešel táta. A prostě jsem byla jako dítě, který potřebovalo pozornost a najednou jsem ji jako neměla. Nebo jsem ji neměla nedostatek, jsem si myslela. A vůbec to nechápu, jak jako 14-letý dítě je prostě začne přemýšlet úplně jinak, protože
prostě najednou má ten hlas v hlavě, který mu říká, co má dělat. A já si prostě pamatuju, že jsem schovávala litrový lahve prostě pod postel, abych to ráno vypila, než mi máma půjde vážit. Jo, až takhle. A to pomáhá, jo? To nahoníš vlastně to kilo minimálně. Ono vlastně jako co je objem té vody, tak přidá přesně tu váhu. Mm-hmm. A na jakou váhu jste se dostala? Jako nejhorším obdobím? Nějakých 38. 38 kilo? Mm-hmm. Kolik měříte? Jako asi myslím, že 174, 5. Tak ale to už bylo na hadičky, ne? To už jste skončila potom v nemocnici, nebo no, jste to zvládli? Jako, měla jsem samozřejmě tu hadičku v nose, protože jsem jako nechtěla jíst, tam jsem to jídlo schovávala. No prostě ten hlas vás to neučí, mm-hmm, jako, jak máte manipulovat vlastně i s těma lidma, abyste je přesvědčila, jako, že se snažíte. Že? Jako, no, a vlastně se nesnažíte vůbec, jenom ten hlas vám říká, že proč to jedla, že prostě jste neměla. Hlad přestane? Jakože že necítíte hlad, když jste v téhle fázi? Právě ten hlad byl něco jako uspokojícího, že to bylo, jakože jsem lepší než ty ostatní, protože jsem se dokázala ovládnout. Pane bože. A jak dlouho to trvalo, tahle ta akutní fáze? Ono se vždycky střídalo, jakože pak jsem jedla třeba jako normálně zdravě, ale nikdy to nebylo, že bych dokázala s ní střídla za den. A vlastně už jsem úplně přestala mít ten pocit toho hladu, protože tam nastává ten refeeding systém, když to tělo se potřebuje naučit znova jíst. Aha, takže byste se to učila potom, později. No, já se to pořád učím. Bojujete s velmi vážnou nemocí, jako je anorexie. A vy to vybojujete. Už jsme teda jako na dobrý cestě. Chápu to dobře. Jo. Tak já naštěstí váhu nemám, takže se nemůžu vážit, takže... Jo. No ale... já mám a taky bych se neměla. Ale oni mi furt tady měřili obvat ruky a mě to strašně stresovalo. Jo, no to je stresující, to mi povídejte. Mě když berou míry, tak se taky stresuju. No. Já jsem byla jako v minulosti strašný introvert. Vlastně. Jo. Jakože jsem byla fakt hodně uzavřená do sebe a že jsem moc nechtěla chodit ven a jo. Tak. A ono, když jsem byla vlastně teď motla na té spirální jednoce, tak tam se to úplně změnilo. Aha. Jsem prostě jako začala se bavit hodně s těma lidma, ptala jsem se jich, jak se mají, co dělají, protože mě to strašně zajímalo. Najednou jsem prostě byla taková jako bubbly, prostě jsem... bubbly je dobrý. Furt mluvila, protože jo. Vlastně při té první hospitalizaci jsem byla sama, protože byla covidová doba a nikdo za mnou nemohl a pak jsem měla infekci, která prostě na to mi nezabíral žádný antibiotika, trvalo to hrozně dlouho. Takže jsem byla prostě na bolovce sama v pokoji 4 měsíce a s někým jsem nemluvila. Je to 4 roky dozadu, listopad, jeden den, kdy jdete otevřít dveře svýmu sousedovi, kterýho jste zběžně znala. A najednou ten soused má v ruce nůž, to je něco, co si asi málo kdo z nás umí představit. Je to něco, co vidíš ve filmu. A tam se lekneš. No, já jsem si právě říkala, že jako to nemůže být pravda, že se to neděje. Aha. Ale on ve finále, jako váš mozek a tělo začne fungovat úplně jinak, jako na jiný frekvenci. Na to se chci zeptat právě, jako co v tu chvíli, jako je to adrenalin? Je to adrenalin. Jo. A vlastně jako přemýšlíte tak, abyste se zachránila, abyste měla co nejvíc času jako na to se zachránit nějak. No, vám se to podařilo. Nicméně, on vás teda zatáhl do svého bytu a tam začalo to peklo. Já jsem měla prostě větší byt, než měl on a měla jsem ty kočky a nechtěla jsem prostě jít jako k nám, protože vím, že tam by to nebylo tolik slyšet jako v té garzonce, co měl on. Takhle, už to peklo začalo přinášet během sekundy. Stalo se vám někdy, že jste byla v takovém ohrožení? Nebo to bylo prostě, to bylo jako instinktivní jednání? Já jsem to jako neříkala nikde, ale jsem jako prožila jedno zásadní už předtím. A který bylo, když jsem šla z cesty znat mý narozeninový oslavy, jak je na Hlaváku. Mm-hmm. To je zasávka potom, jak jsem byla v Bořejově a tam je ten park. A v Sherwood.
A tam prostě, jako když jsem šla, tak někdo vzal ze zadu a pak když někdo šel kolem, tak mě naštěstí nechal. No. Kolik vám bylo? Asi 18. To není možný. To je... To člověk nechápe, že se to může stát jednomu tvorovi, jedný lidský bytosti, tolik bolesti. Můžeme se vrátit ještě k tomu listopadu 2017. Kdy teda vy jste velmi chytře, to jako teda klobouk dolů, velmi chytře jste teda ho nasměrovala k němu do menšího bytu, kde vás bude slyšet. A můžu se zeptat, je to tak, že člověk stuhne, nebo se nějak brání, bojuje, křičí, jak to je? A já si myslím, že to tělo jako se přepne do nějakého módu, jako kdy dáte počítač na standby, že ho necháte prostě odpočívat. A přemýšlí spíš ta hlava. Prostě ta hlava jede jako pořád. A já jsem si mapovala ten prostor hodně. A jednou jsem chtěla utíct během toho, co byl na telefonu. Protože on během toho telefonoval, psala statusy na Facebook. Cože? Jaký statusy na Facebook psal? Jeden tam byl něco jako au, au, moc mě to bolí. A ten poslední snad byl haha, kdo mě zastaví, VB. Vás zachránilo to, že vás slyšeli sousedi, jak jste křičela a volala o pomoc? Já jsem vlastně vždycky, když jsem třeba vyjekla bolest, nebo jako jsem se neubránila, tak prostě do mě jela ještě víc. Jakože mě to prostě to gradovalo jako strašně. A tady ten soused naštěstí nešel na trénink. A slyšel nějak zvuky, tak šel dolů a šel asi třikrát, protože nejdřív to prý znělo jako zvíře, pak to znělo jako, když má někdo pohlavní styk a potom slyšel pomoc. A v tu chvíli zavolal policajty a ty přijeli, vykopli dveře, protože prostě on nereagoval ani na pepřovej spray nic. Takže ho museli jako likvidovat docela slušným způsobem. On mi přímo řekl, jako, víš, že dneska zemřeš. Nebo víš, že tě dneska zabiju. Zachránili vás, odvezli vás do nemocnice a tam začalo martýrium léčení. Já od vás samozřejmě nechci, abyste nám popisovala jako všechny problémy, které byly. Ale pojďme si malinko tu diagnózu tak nějak jako otevřít, co všechno tam, abychom měli představu. Vím, že vlastně jste psala, že to bylo jako za 5 minut 12, protože jste měla rozdrcenou jazylku. Já jsem měla zlomenou jazylku. Zlomenou jazylku, takže vám hrozilo udušení. No, já jsem zlomenou čelist, horní dolní. Aha. Bych si měla ty řezní rány, no, takže to bylo. A ty řezní rány byly po celém těle nebo spíš jako dole? Dole. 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 Takže mi to museli sešívat. Dole. Měla jste i vnitřní zranění, jsem četla. Nevím, jestli to je vnitřní zranění. Takže probíhaly operace břišní teda. Chápu to dobře. Já jsem tracheostomii. A měla jsem sešroubovanou tu čelist, takže jako to bylo docela jako nepříjemný. A vždycky jsem se dívala na Simpsonovi, tam má Homer Simpson v jednom díle zdrátovanou čelist, tak jsem takový, že jste byli dva. Jsme byli dva a tak jsem jako to prožívala s Homerem Simpsonem. Svůj rozdíl, jako zlomenou čelist. Když se člověk probudí, protože vás uvedli do umělého spánku, že jo? Pamatuju si to dobře. Takže když se člověk probudí z toho spánku umělého, co je první myšlenka? Co mu projede hlavou? Vlastně to poslední, co si pamatuje. Takže vy jste se probudila s tím, že tam někde je s váma. To nebylo asi příjemné probuzení teda. Proto mě museli uspat znovu. Aha. A probudili mě podruhé, až když tam byla máma, můj bývalý snoubenec. Mluvit o tom bylo takový tabu úplně. Jakože jsem to fakt s nikým nerozbírala a potom jako jsem, nejdřív jsem byla hrozně v pohodě a pak mě dostihl ten posttraumatický syndrom. Až no. Jako následně.
A to je třeba jaký čas mezi tím, kdy se to stalo a kdy potom jako vlastně to takhle vygradovalo? Dva měsíce. Aha, takže dva měsíce to tak my nějak... My jsme si jako vlastně potom hned přestěhovali do bytu novýho a tam začali, jako jsme si říkali, že teď začne prostě ta nová kapitola. Mm-hmm. Mě požádal o ruku jako potom. A nicméně prostě asi za pár měsíců později jsme se rozešli, takže... Já si myslím, že asi jako těžký takhle v páru prožít takovouhle jako traumatickou věc, že to jako co tak jako sleduju. Takže ty špatné věci lidi buď strašně stmely, anebo naopak je prostě jako dej od sebe. Ale jde mi o vás, protože já si, pardon, ale fakt velmi špatně umím představit, jak člověk začíná žít po takovýmhle zážitku. Já jsem musela jezdit do práce vlastně s ním. A pak mě vyzerával v práci, že jsem jako nechtěla jít sama. Uh-huh. A my jsme bydali, když vystoupíte na Palackýho a přijdete ten most na náplavce. A strašně jsem se bála, prostě jako, jsem se furt otáčela, dívala jsem se dozadu. Chápu. A nemohla jsem mít sluchátka a tak, takže to bylo asi to nejhorší, si myslím. Když někdo zazvonil u dveří nebo tak, jako šla jste otevřít? Ne. Já jsem se schovávala po stůl. Chápu. A třeba ale vlastně, pepřák furt u sebe. To jsem jako nedělala, ale nejhorší pro mě bylo jako vidět, jak jsem vypadala. Oni mi ze začátku ani nechtěli dát mobil, protože nechtěli, abych se fotila. A aby bylo vidět, jak jako jsem vypadala, no, že jsem byla celá fialová. Taková. Byla jste hodně fialová, to je na těch fotkách, to na tom videu, co jste dala na YouTube, hodně vidět, že teda to... Já jsem jako, vždycky jsem se podívala do zrcadla a strašně jsem brečela. Říkala, jako, jak dlouho to může ještě trvat. Protože je to prostě ty mužiny s nimi A vy jste teda dva měsíce tak nějak předstírala normální život a po dvou měsících přišlo co? No, já jsem začala hodně jíst ty léky. Asi Oxanax, Rivotril, Diazepam, prostě všechno, jako co mi přepsala doktorka, tak jsem jako... do sebe házela úplně jako šílený množství a že prostě jsem si nepamatovala věci vůbec. Já jsem třeba fotila jednoho modela a druhý den jsem šla do práce a můj šéf mi říká, že to je 5000 fotek, to je prostě strašně moc. A říkám, že jsem něco fotila. Když jsme vybírali ty fotky, tak jsem se ptala, kdo to, jestli to fotil on. Aha. Tak na mě koukal, jako, že jsem se zbláznila, že mi říkala, že jsem to fotila včera. Jo. A vůbec jsem si to nepamatovala, ale ty fotky byly dobrý. No, tak to je hlavní. To je jako důležitý, ale prostě ten proces, jako, to jsem si vůbec nepamatovala. Jo. Jsem si prostě nepamatovala. Jsem jako necítila nic, jako, žádný pocit, že jsem byla emočně jako tak na nule úplně. Aha. A to vlastně jako bylo celkem jedno. Mně vlastně bylo jedno úplně všechno. Že mě nic nezajímalo vůbec. Aha. Takže mě nezajímalo ani jako, co se mnou stane. Prostě jako, že... Prostě přišel jeden den, kdy... Takový úplně jako útlum. S tím, že už to takhle nechci? Jako, nebo nemůžu to vydržet? Nebo já... S tím, že jako chvíle jsem to asi vzdala. Jo. Jsem se jako tomu poddala. Můžu se zeptat, ale vy jste byla v péči psychiatra nebo psychologa po tom prvním zážitku? Moc ne. Jasně. Si myslím, že jako, ten bod je to, že tam byla hodně zanedbaná ta psychiatrická, hlavně jako psychoterapeutická práce, protože s těma traumatama se prostě musí pracovat. Jako já se snažím to prostě dát dohromady nějakýma metodama, který jsem se naučila. A jsou psychoterapeutku jsme to jako probírali a říkali, že to je jako vhodný jako k tomu dojít, k tomu cíli. Já vlastně rozbírám sama sebe. Mm-hmm. Já bych určitě doporučila prostě to začít řešit co nejdřív, i když
ten člověk se vlastně bojí vyjít z pravdu ven, protože se cítí prostě jako hrozně. Ale jako ta první pomoc je fakt nejdůležitější. Ale je to věc, která se vám vlastně stala podruhý. Hmm. Jak je to možný, že jako někomu se to nestane jednou za život a vám se to stalo vlastně podruhý? Mě vysvětlovala moje právnička, že někdo prostě má na čele napsáno oběť. A vy jste do té doby měla. Hmm. A už to nemáte. Je to pryč? Je to pryč. Je to ten kouzlo. Je to ten příběh s tím šťastným koncem, který bude následovat snad i díky vám. Ale prostě jednoho dne už to došlo tak daleko, že vy jste chtěla skončit se životem. Skočila jste z okna ze čtvrtého patra. Takže další. Víš, to nešlo. Možná jsme měli jenom 4 patra, no. 4 patra. A co se vám stalo po tom skoku? Měla jsem zlomenou páteř na dvou místech, se šroubovanou. Takže jsem měla takový jako obrovský ten límec, ale byl fakt jako, že to prostě strašně škrábalo všude, protože nebyl to ten jako jemný, ale byl to prostě, aby to dal ty kosti dohromady, protože tam je to nechtěli operovat. A pak mám vlastně si šroubovanou páteř. A měla jsem úplně rozdrcenou pánev. Kolik operací jste prošla vlastně? 17. 17 celkově s prvním i druhým pobytem v nemocnici? Ne. 17 s tím druhým pobytem. A kolik s tím prvním pobytem, to jsme si neřekli, kolik operací bylo? To nevím. Já to jakoby nevím. A bylo jich taky dost? 17 operací při druhém pobytu. Je to tak, že ta mícha ale není poškozená? No to vlastně jako nikdo neví, protože na CTčku to vypadá jako, že není. V podstatě mám jako hodně pohyblivou pánev. Cítím nohy až ke kotníkům. Ale vy se chystáte do kladrupa a tam už teda jako rozchodili takový případy, že vy příště, až sem přijdete, tak už přijdete bez vozíku. No. To je jasný, že jo? To nemusíme pochybovat. Nicméně, Neli, když se člověk probudí vlastně v této situaci, lituje toho, že se mu to nepovedlo, anebo to je nádech a řekne si, jo, jako jsem rád, že se mi to nepovedlo. Já jsem to měla jako to i to. Ondra je přítel Neli. To je taková mladá láska. Jak dlouho jste s Ondrou spolu? Od 1. července. To máme pár týdnů. Ale přijde mi to, jako kdybych ho znala prostě hrozně dlouho. Jsou tam neuvěřitelné náhody. V tuhletu chvíli probíhá sbírka na Doniu Zachraňme Nelu. Mm-hmm. Důležitý, zapamatujte si. Zachraňme Nelu na Doniu. My vám můžeme pomoct. Vy ty peníze, které vlastně díky sbírce získáte, použijete na co? Bych chtěla bezbariérový byt, protože momentálně ta situace s bydlením je fakt, jako dá se to, ale není to úplně ideální a tam jsou schody prostě do toho bytu a je tam výtah, který, když ho chceme zavřít, tak Ondra mi musí držet nohy nahoře, abychom se tam vešli. Pane Bože. Takže to je takový jako to, ale lidi jsou hrozně hodní a strašně mi pomáhají. Já jsem dokonce jednou šla na koby do Alberta sama, kdy Ondra šel domů dát nějaký věci. Že bychom to nepobrali a všichni byli hrozně ochotní. Jako jsem říkala, prosím vás, můžete mi podat ten špenát? A všichni, jo. No. Takže mě to jako vlastně strašně dojalo, jak ty lidi jsou hodní, že znám spoustu lidí, kteří si myslí, že lidi jsou zlí, ale ono to tak prostě není. Jako nemůžeme soudit podle jednoho člověka, prostě všechny. Já prostě tomu nemůžu furt uvěřit, jako tomu, kolik už se vybralo peněz. A jsem za to hrozně vděčná a strašně šťastná. A doufám, že až dopíšu tu knížku, takže si to ty lidi budou moc přečíst. Tam je vlastně všechno. Jako jsem začala mapovat od té doby před tím skokem až po to, co... Až asi to skončí těma kladrubama, si myslím.
Já jsem si jistá, že vaši knížku si přečte hodně lidí, ne? Ale počkejte, já se chci vrátit ještě k té sbírce, protože je potřeba nejen bezbariérový bydlení, ale vzhledem k tomu, že víme, jaký jsou tady invalidní důchody a tak. A potřebujeme vás rozhejbat, protože vy máte velký plány do budoucna. K těm se ještě dostaneme, ale každopádně penízky se použijou třeba i na rehabilitace, že jo? Na co ještě? Tam je důležitá ta fyzioterapie, že jako to není ani o rehabilitaci, ale ty fyzioterapeuti prostě ví, jak pracovat s tím tělem. Mm-hmm. Prostě jako teď je to nedostačující, protože jako cvičíme něco, ale je to jenom víceméně jako protahování těch nohou, aby prostě jako byly aktivní víceméně. Pokud si myslíte, že bezbariérovost v bytu se týká jenom výtahu, není to pravda. Já jsem na asi zhruba 3 nebo 4 měsíce byla na takovýmhle vozíčku. A musím říct, že vlastně v bytě je spoustu pastí, který si vlastně člověk, který vozík nezná, absolutně neumí představit. Je to od přejíždění Prahu, přes to, jak je vysoká nebo není vysoká linka, koupelna, no to je jedna velká past, že jo, prostě přesunout se z vany, vysprchovat se a tak. Je potřeba opravdu poměrně dost velká finanční částka a budeme rádi, pokud přispějete, byť třeba troškou. Protože můžeme pomoct Nele k tomu šťastnému konci, k tomu příběhu s tím happy endem. Protože Nela má plány. Nelo, pojďte plány. S nima sem. Těch plánů je vlastně hrozně moc. No právě, taky se říkám, čím asi začnete? Vlastně jsem zjistila, že teď konci budu muset koupit od Papilote, který jako chci zmínit, Papilote, plánovač týdenní. Plánovač, protože já absolutně nevím, co jako mám ten den dělat. Dobře. Jak se jako to rozdělo, tak prostě si nepamatuju vůbec, jako, co kde jde. A potřebuji všechno prostě napsaný. Dobře, na ale papíře, co budeme dělat? A ty co budeme plány dělat, právě no. Si tam musím napsat. Dneska musíš psát tu knížku, protože jo? Prostě jinak se nepohneš. A když napíšeš 2 odstavce, tak je to v pohodě, ale aspoň něco napiš. Tak, co dál? Focení. Focení, jo? Focení to je něco, co mě naplňuje tak, že je to vlastně taková terapie, protože se snažím svoje pocity a emoce dostat do těch lidí. A ještě to dělá dobře. Tak, dál. Aha. Práce. Mhm. No a pak? Miminko. Já bych hrozně chtěla miminko. A na to musíte být v pořádku, musíte být zdravá, musíte být připravená. Musíte mít penízky na ní, no. A tak partnera už máte? Partnera mám. No je to taková, to já si myslím, že to je karma. Že já jsem měla sen takový, když jsem jako na tom byla docela blbě, že jsem musela ležet na břiše a zdálo se mi, že prostě jsem měla schůzku s někým, s kým jsem se seznámila na Facebooku a že jsme šli ven. A s Ondrou jsem se seznámila na Instagramu a šli jsme ven. Takže jako v tom snu to byl fakt Ondra. Jako já to vím, že to byl Ondra. A do toho se vám ještě zdal sen, jak jste říkala, že máte holčičku, která se jmenuje Agáta. Agáta. Tak jo, tak si slíbíme, že jako holčička bude do 2 let, do 3. Hmm. To by asi šlo. Co? No já vám přeju tolik štěstí, kolik se do vás vejde. Já vám opravdu, ale opravdu přeju, aby se to konečně obrátilo, protože to, co se vám doteďka dělo, byly tak ošklivé věci, že vy jste si vybrala na několik životů, ale teď už to snad, konečně bude dobrý. A myslím si, že nejsem sama, kdo vám to přeje. Já hrozně moc jako děkuju za ty komentáře, které čtu na tom Doniu, protože tam prostě vidím tu neuvěřitelnou podporu těch lidí. A pro mě to bylo prostě jako nepředstavitelné, že by ty lidi takhle mohli reagovat. Neli, zůstejte silná. Jste děkuju. Inspirující žena. Děkuju. Já děkuju. Můžu vás obejmout? Já se objímám ráda. Děkuju. Děkuju. Jste úžasná. Ne, ne. A vám děkuju, na shledanou, já si jdu plakat. Pa.